Je středa 26. května. Právě přijíždíme do oblasti Jedlové hory několik kilometrů od Rumburka v severních Čechách. Před dvěma dny se tudy prohnala mimořádná bouře. V blízkosti místního nádraží je pás široký několik stovek metrů a dlouhý více než 10 kilometrů, na kterém jsou polámané a vyvrácené stromy. Proto sem dnes zamířili meteorologové z ústecké pobočky Českého hydrometeorologického ústavu, aby situaci zdokumentovali. Objevily se totiž spekulace, že škody způsobilo tornádo, větrný vír, který vzniká u některých typů silných bouří. Tornádo se spouští jako chobot z bouřkového mraku. Vítr v něm dosahuje neuvěřitelných rychlostí až 500 km v hodině. I když se dotkne zemského povrchu, zanechá neuvěřitelnou spoušť. V českých podmínkách jde o jev poměrně vzácný. Objeví se maximálně několikrát do roka. U nás, na rozdíl od Spojených států amerických, mají tornáda většinou malé rozměry a krátkou životnost. Pás škod na Jedlové hoře je ale příliš velký. Navíc kmeny leží převážně v jednom směru. Tornádo by je rozházelo kolem dokola. Podle meteorologů se v údolí Jedlové hory zřejmě vytvořil takzvaný rotor, vítr s horizontální osou, který se jako válec valil krajinou a zničil vše, co mu stálo v cestě. Porivy větru, intenzivní deště, kroupy a blesky. To jsou meteorologické jevy konvektivní bouře, která vzniká vzestupnými pohyby teplého vzduchu a je mimořádně nebezpečná. Moderní numerické modely, které se využívají pro předpověď počasí, dokážou odhalit pravděpodobnost jejich vzniku, odhadnout sílu i přibližnou oblast výskytu. Zdaleka ale nedokážou říci, jestli se v nich vytvoří tornádo, krupovití nebo přívalový déšť a kde přesně udeří s největší silou. Aerologická sonda zavěšená na balónu zjistí, jestli ve vyšších vrstvách atmosféry vládne stav, který podporuje vznik bouří. Sonda vyletí do výšky 30 km a pošle na Zemi informace o aktuální situaci. Bouřky se dají předpovídat na několik dní dopředu, ale velmi omezeně. V podstatě my víme, že třeba půjde fronta, na frontě budou s největší pravděpodobností bouřky. Tušíme, kdy asi tak dorazí do České republiky, ale určitě nevíme, kde se vyskytne přímo bouřka. Jak ale vlastně konvektivní bouře vznikají? Na začátku je oblak zvaný kumulus nebo taky kupovitá oblačnost. Vzniká za slunečného počasí, kdy rozehřátý vzduch od země stoupá do vyšších hladin a rozpíná se. Pokud jsou v atmosféře optimální podmínky, například pokud teplota s nadmořskou výškou výrazně klesá a vzduch je dostatečně vlhký, mohou kumuly narůstat do výšky. Když dosáhnou hladiny 12 km nad zemským povrchem, narazí na takzvanou tropopauzu. To je mezní vrstva mezi prvními dvěma vrstvami atmosféry, troposférou a stratosférou. Výrazný pokles teploty v závislosti na výšce, který panoval v troposféře, tady ustává. Pod hranicí tropopauzy se růst oblaku do výšky zastaví a rozlije se do tvaru vějřovité kovadliny. Vzniká bouřkový mrak cumulonimbus. U mimořádně intenzivních bouří se objevují i přestřelující vrcholy overshooting tops, bubliny vzduchu, které prorazí hranici tropopauzy. Bouřkové mraky tak mohou dosáhnout mocnosti větší než 10 km. Jejich základna se nachází asi 2 km nad zemí a přestřelující vrcholy se mohou dostat až do výšky 17 km. Typická doba života mezi začátkem vzniku toho vlastně kumulu, než dosáhne stádia cumulonimbu a začne se rozpadat, bývá tak okolo 30 až 50 minut, to je nejčastější v případě obyčejných bouřek, ale mohou být i bouřky, které jsou vlastně jakoby organizované lépe vnitřně, kde vlastně ta vnitřní cirkulace pomáhá udržovat tu bouřku při životě. A jednou z takových forem bouřek jsou takzvané supercely. To jsou právě typy bouřek, které bývají doprovázeny nejničivějším počasím. A tyto bouřky mohou žít klidně až několik hodin. Supercely jsou konvektivní bouře, které působením vzestupného proudu začnou rotovat kolem své osy. Právě na nich nejčastěji vznikají ničivá tornáda. Bouři živí teplý vzduch, který nasává u své základny z okolí. Vzduch pak stoupá vzhůru rychlostí více než 200 km v hodině.
vlastně ten vzestupný proud, když dosáhne úrovně tropopauzy, tak ztrácí na síle. A vlastně on přestřelí ty bubliny vzduchu, přestřelí tropopauzu, vylítnou kousek nad horní hranici oblačnosti, klesnou zpátky dolů, několikrát tam zaoscilují a potom se vlastně rozšíří do té kovadliny. Nezávisle na tom vzestupném proudu v bouři v jiných místech vznikají sestupné proudy, že to jsou vlastně oblasti, které už potom obsahují srážky. Ve vznikajícím oblaku se nejdříve kondenzují vodní kapky. Když okolní teplota klesne pod 10 stupňů Celsia, začínají kapky namrzat a vznikají ledové krystalky. Ty mohou vypadávat v podobě krup. Různě velké kapky a krystalky nesou různý elektrický náboj. Vertikální pohyby v oblaku je od sebe oddělují. Mezi různě nabitými částmi oblaku nebo mezi oblakem a zemí pak můžou udeřit elektrické výboje, blesky. Pouškové mraky jsou nebezpečné pro leteckou dopravu. Jejich obrovská mocnost neumožňuje, aby je piloti přeletěli. Dopravní letadla se totiž běžně pohybují jen ve výšce mezi 10 až 11 kilometry. Proletět bouřkovým kumulonimbem není možné. Blízko sebe se tu vyskytují silné vzestupné a sestupné proudy. Vzniká střih větru, který letadlo dokáže rozlámat. Posádka letadla je povinna se bouřkám vyhnout. Za tím účelem má na palubě povětrnostní radar, který dokáže ty bouřky rozpoznat na velkou vzdálenost. Minimálně několik minut předtím, než se do té bouřky to letadlo může dostat. Největší hrozbu představují bouřky pro přistávající a startující letadla. 2. srpna 1985 havarovalo na letišti v Dallasu letadlo se 160 lidmi na palubě. Při přistávání se dostalo do takzvaného microburstu, extrémně silného sestupného proudu, který ho doslova přirazil k zemi. Sestupný proud, který vypadává nebo protéká tím bouřkovým kumulonimbem směrem k zemi, je velmi úzce vymezený. Dá se říci, že letadlo do něj vletí náhle. Ono si letí v podmínkách, na které je v uvozovkách zvyklé, a z ničeho nic vletí do prudkého sestupného proudu a nestačí tak rychle přidat výkon motorů natolik, aby překonalo tu ztrátu tlaku, která tam následuje. Proto při bouřkách letadla zůstávají kroužit nad letištěm, dokud se situace nezlepší. Letadla připravená ke startu musí vyčkat na zemi. Microbursty nebo jejich rozsáhlejší verze downbursty mohou způsobit škody podobné.